Ahoj, já jsem Romča. Já jsem Štěpy. A vítáme tě u dalšího dílu podcastu Úplně normální. Dneska půjdeme zpátky do minulosti a podíváme se na to, jak jsme si žili třeba ve školce, v našem dětství. Skončíme zhruba u první třídy a zazpomínáme na takovou tu nostalgii, VHSky, kazety a hračky třeba oblíbený, se kterými jsme si hráli. Ano. Je uspěchaná doba teď, tak pojďme si vzpomenout, kdy ta doba nebyla ještě tak rychlá. My jsme si na tohle téma vzpomněli právě včera, protože jsme byli poprvé ve škole. Ne jako v našem životě, ale byli jsme poprvé ve škole na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně. Měli jsme první víkend, kde jsme měli přednášky. Ano, jak už asi některý ví, který nás poslouchají, tak v některých dílech jsme už to tak trošku týzovali a i vlastně řešili, takže je to tak. A tím, že to je dálkové studium, tak my jsme tam vlastně jak pátek, tak v sobotu zavřený v jedné a té samé třídě a trochu mi to právě připomínalo ten první stupeň. Protože to jsme taky ve škole vlastně na tom prvním stupni byli převážně jenom v jedné třídě. Takže jsem si trošku na to vzpomněl, na tohle téma, ale říkal jsem si, že by bylo fajn se podívat ještě i trochu dál do minulosti a projít si i tu školku, protože i tam, pokud se teda na něco vzpomeneme, tak by mohly být nějaké zajímavé vzpomínky. Uvidíme, kam nás naše mysl dovede. A když už mluvíš o té mysli, tak to mě dovádí k myšlence nebo k otázce, jakou první vzpomínku si pamatuješ, jestli nějakou si dokážeš vybavit. Mě tohle téma velmi fascinuje, protože když se třeba vidím s lidma, kterýma jsem chodil do školky, tak buď se mě vůbec nespojí, vůbec se mě nepamatují, ale já mám asi takový dar, že dokážu si pamatovat tváře a dokážu i poznat ty lidi po dost letech. To už jsme tady taky vlastně v podcastu řešili. Ale když se s nima teda potkám, zjistíme, že se známe, tak oni začnou povídat nějaký historky, nebo že si něco vzpomínají. A já vůbec třeba nevím, že se mi to stalo. Vůbec to nepamatuju. Ale zase já přispěju k tomu nějakou myšlenkou svojí, kterou zase oni vůbec neznají a nepamatují si. Zvláště jak ten člověk opravdu myslí jinak, vzpomíná jinak, protože člověk samozřejmě vzpomíná hlavně díky emocím a každý ty emoce prostě prožíval jinak, že jo, jako malý a doteď prožívá. Ale ať se teda vrátím k tvé otázce, já to moc nevím, kdy si pamatuju, protože ono je to hodně matoucí, všichni si myslíme, že si pamatujeme dětství, že spoustu věcí víme, ale já si spíš myslím, že je to kvůli tomu, že jsme koukali na VHS kazety, kde nás nahrávali rodiče. Takže jsme si to jako možná připomínali, nebo si spíš pamatujeme ty kazety. Ale já si hodně pamatuju školku, takže kolik by bylo. Já si myslím, že si pamatuju fakt od 3 let věci doteď. Pamatuju si tvář té učitelky a pamatuju si hodně vzpomínky z té školky. To si tady pak třeba taky můžeme probrat. Ani moc konkrétní vzpomínky nemám, jako úplně jako malej. Až když jsem fakt starší. No já si jich pamatuju strašně moc. Já si i pamatuju první den ve školce, moment, kdy jsem namaloval první obrázek, dokonce ho mám i doma, já ti ho pak ukážu. To je taková čmáranice prostě. A řekl jsem pak paní učitelce, že to je bouřka a ona nad to napsala, to je bouřka. A ten obrázek do teďka mám. A já si i pamatuju, jak jsem šel nervózně jako za ní a už jí ten obrázek ukázal k tomu stolu. To jsou emoce. No to jsou emoce, přesně ano, tak. Přesně tak. A pamatuju si jako fakt kupu detailů z těch prvních dnů ze školky. Pak tam mám takový jako výmaz, kdy si nic prostě nepamatuju, třeba rok. Ale pak tam je pár dalších jako vzpomínek, třeba z toho posledního roku z té školky, co si pamatuju. Takže to byly takový fakt jako ty emoční, pro mě důležitý momenty. Já vím, že si pamatuju, jsem už má tady říkal ze školky, ale já nevím, jako v kolikáté to bylo, že? Ale vím, že jsme hodně řešili, jak jsem z věřící rodiny, tak rodiče mi prostě rovnou řekli, že jako existuje jako Bůh a Ježíš, ale že není jakoby Ježíšek, ale že díky tomu, no teď se možná tady, jestli na vás poslouchají děti, ale že díky tomu, jako díky Ježíši, tak nám můžu dát dárky.
ale nenosí to Ježíšek. Nechtěli nám prostě jako lhát. Mm-hmm. Řekli, že jasný, my vám to kupujeme, ale dělají nám tajemství. No a já samozřejmě jsem tohle i samozřejmě filtroval do školky. To si pamatuju, že jsem se tam snad i skoro pohádal s holčinou, která se jmenuje Lucka. Pamatuju si prostě doteď, jak vypadá zrzavá holčička. A i když jsem jí to říkal, si i pamatuju na místě, kdy jsme šli na výletě, to byla prostě procházka a šli jsme už nazpátek ke školce a pamatuju si přímo místo, kde jsme to řešili a já jsem jí říkal, že Ježíšek není a ona mi říkala, ne, to není pravda, já vím, že nejsou čerti, to vím, to asi fakt není, ale Ježíšek určitě je a pamatuju si takovýhle detaily, jakoby, to jo. Ale jestli kdy to bylo, jako jestli mi bylo 3, 4, 5, kdo ví. Já si myslím, že jsem to tady jednou říkal, ale moje úplně první vzpomínka, tak je vzpomínka, kterou si nikdo jiný nepamatuje. Mm-hmm. A je to totiž z takové smutné události, kdy jsme byli s rodičema v botanické zahradě, vůbec nevím který, byla tam i babička, a já jsem spadnul do jezírka. A pamatuju si, jak mě z toho jezírka vylovili, a byl jsem celý mokrej. Ale všichni mi tvrdí, že ta vzpomínka neexistuje, takže buď to mi celý život jako lžou a tvrdí, že se to nestalo, prostě aby nebyli špatní rodiče, a nebo nevím, kde jsem tu vzpomínku vzal, to by mě zajímalo. Já jsem si na to koukal na nějaký články a v nějakých článkách se píše, že vzpomínky začínají už třeba od jednoho roku u dítěte, ale opravdové jako vzpomínky, kdy už si dítě začíná vzpomínat, je až od 3 a 4 let. Mm-hmm. Takže ty by si asi snad neměl pamatovat, co se ti stalo vlastně. Jakože jo, už to jako tam funguje ten mozek, ale takový ty opravdový vzpomínky začínají až od 3 a 4 let a už si to začínáš pamatovat. Zajímavý taky je, my jsme se dočetli, že čich je smysl, který si nejvíc pamatuje. Nebo díky kterému si pamatuješ. No má jakoby nejdelší tu míru takové ty paměti. Ano, že jo? Ti to vyvodí tu vzpomínku. Že ti to vyvodí tu vzpomínku, když cítíš nějakou tu vůni. A já jsem to teda teďka měl opačně, ale díval jsem se právě na nějaké věci z 90. let, co jako prostě existovaly, takový ty kultovní, a byl tam na obrázku takový ty starý kafe mlínky, kde si nasypal tu jihlavanku, ty zrnka, a oni ti to namleli do toho pytlíčku. Teď jak jsi to řekl, zaplý to cejti. No právě. A úplně se mi vybavil náš starý krám, který už je zavřený, a chodili jsme tam. A úplně všechno, už všechno tam vidím. Prostě úplně najednou všechno tam vidím, jak to bylo. Já taky. Jak chodili babičky pro to kávu, si tam lít to kávu. Jo, jo, jo. Takže tohle mi tam úplně naskočilo a normálně bych se na to nespomněl, ale jakmile jsem viděl tu fotku, tak už mi jako lítaly asociace a ty vzpomínky a dokázal bych i přesně popsat, kde co prodávali, jaký tam byly regály a prostě taky blbosti si mozek pamatuje, no. Pojďme jen teď ještě na začátku přibližit teda posluchačovi a divákovi. Jaký dětství jsme jakoby prožili? Kde jsme ho prožili? Odkud jsme? Mm-hmm. Kdo jsme? Já jsem z malého města, narodil jsem se v roce 1996, takže ty první vzpomínky právě máme okolo toho roku 2000 nebo 1999. Ano. Já zase pro změnu jsem panelákové dítě z Plzně. Mm-hmm. Kdy jsem se narodil 1996. Tak, abych vám to jako v obecném měřítku přiblížil tu dobu, tak to byla doba, kdy jste si mohli v krámu koupit jako žvíkačky cigarety, frčeli VHSky, i normální kazety, na kterých jsme měli šmouly. Na TV Nova večer běželo porno. Přesně tak. Na pití jste si mohli nasypat prášek, byl to tank, výborné pití. Prostě super věci a nápady a mnoho z nich už z těch výrobků třeba neexistuje, nebo těch služeb. Takže my jsme vlastně děti, které zažili takový přelom těch divokých 90., které se přelomovaly už do toho milénia. Přesně tak, to byly večírky ve školce. To už teďka neexistuje, to teďka není v těch školkách. To jsme my vůbec nevnímali, že jo, takovéhle věci samozřejmě. Ale my vám řekneme, co jsme vnímali. Jako první poznámku tady vidím reklamu na Kofolu. Jako první poznámku tu máme reklamu na Kofolu, protože to jsme vlastně zažili tu s tím prasátkem. A to bylo v roce 2003. Mm-hmm. Nejsem si úplně jistý, jestli jsme to jako malí děti už vnímali. Já si to pamatuju jako z televize, když jsem byl malý. Jako no jo, sranda. Ale tak protože ono to jde jako každý rok. A abyste věděli, teď na konferenci Kofola říkala, že opět tenhle rok to vypustí. Což je logický, že jo. To je prostě jako milovaná reklama, tak by bylo hloupý vlastně nepoužít, že jo. Je taky zajímavý, že ta holčička, tak víme, co se s ní teď děje. Je sestřička u zubaře. Takže ta reklama běží už 21 let. Mm-hmm.
To je neuvěřitelný. Je vůbec, že to rozlišení může být v té televizi dnešní jako použitelný. Ještě, že to nahráli tak kvalitně. No, rovnou zůstaneme u jídla a pití. Tvoje oblíbené jídlo třeba ve školce bylo jaký? No jako takhle na první dobrou si vzpomenu nejenom na krupičkovou kaši, ale na risotto s červenou řepou. Nevím proč, ale mám to hrozně zandaný prostě takhle v hlavě. A taky jsem vzpomínal na to, na svačinky ze školky, kdy ti dají vždycky svačinku, když jdeš domů, že jo? To vám dávali. No. Nám ne. Jo? Ne, asi nedávali svačinku ze školky. Jo, chlebík s pamazánkou. Tak a to taky, u nás nebylo. A já jsem to právě mamce říkal, že to mám strašně rád, že si pamatuju. A ona, co? Vždyť to nikdy nechtěl jíst. Vždyť jsi vždycky šel celou cestu domů, bez do toho nekousal. A pak jsme to museli za tebe dojíst. Ale si pamatuju, že jsem jí pak jedl mladšímu brákovi, takže možná proto. Protože já jsem ho pak vodil ze školky, když jsem byl už já starší. Že? Ale já jsem si myslel, že jsem to miloval. Všichni to milovali přece. Já to nemůžu říct, že jsem to miloval, protože u nás to nebylo. No, tak zvláštní, já myslím, že to je v každé školce. Asi v těch městských. U nás došly prachy. No, a samozřejmě musíme spojit, kdy se chodilo samozřejmě po O. A když jsem musel samozřejmě i spát ve školce. Pamatuješ? No to já to se určitě pamatuju. To vždycky největší borci chodili po O, protože se jim vyhlo spaní. A já jsem to nesnášel, to spaní. Já jsem prostě nechtěl spát v té školce. Vždycky jsem celou dobu jen tak jako koukal. Pak mě učitelka okřikla, jak zavřel oči, tak jsem zavřel oči, ale šmíroval jsem, kudy chodí. A vždycky, když odešli, tak jsme si povídali. A pak, když přišli, tak jsme šli dělat, že spíme. Takže já jsem v té školce snad asi nikdy nespal, si myslím. Fakt nuda. Přišel, že když jsem chtěl konečně spát, tak řekl, že musíme vstát. Jo, hrozný. Takže vždycky pro mě bylo vyspobuzení, když se mohlo jít po O, jenže to se mi stávalo jednou tak za 3 měsíce, třeba v nějaký pátek, když třeba děda šel dřív z práce, tak mě vyzvedl. Teď jak by se nám líbilo, kdyby jsme si museli v práci dát hezky po O, šlofíčka. Nevím, já bych si furt asi tak jako povídal. Já jako úplně přes den nerad spím, takže ve mně to zůstalo. Já bych spíš šel po O domů z práce. Jo, no. To je možná taky lepší varianta. Jo. Ale já vím, že i doma jsem nechtěl spát. To jsem dělal velký špatný. No a to nevím, jestli jsem říkal, když se mi právě nechtělo spát, teď jako přeskočte, jestli nemáte rádi moc fekální humor. Okay. Ale rodiče mi jednou říkali, že jak jsem nechtěl spát, jako malý dítě, jako miminko, a to si prostě nepamatuju. Mm-hmm. Takže mě byly třeba 2 roky, rok možná, tak jsem se hrozně naštval. Vzal jsem svoji pokakanou plenku a začal jsem ji potírat prostě po stěně, takže když pak přišli, tak to bylo celý razetřený. Pán byl malý, umělec. A když jsi se smál, že by jsem byl jako malý malíř. Jako. A něco jako konkrétního namaloval, nebo prostě... Já si myslím, že to bylo asi jedno. Moderní umění, takové abstrakce. Abstrakce, no. Jo. Dobrý začátky umělecký. Prostě hnus. Já si pamatuju v té školce, tak měli jsme tam různý pomazánky, já jsem miloval takovou tu budapešskou, ta byla dobrá. A potom vždycky jsme dostali kakajíčko a nebo takový to karo. Mm-hmm. Vždycky na tom kakajíčku a na tom karo byl nahoře škraloup. Mm-hmm. Takovej ten tuhej. My jsme jenom někdy měli kakajíčko a spíš jsme měli šťávu. No. U nás byla jistota, že pokaždý tam byl škraloup a já byl jediný, který mu chutnal, takže já to těm dětem bral vždycky z toho. A vždycky jsem to takhle nabral na prst a bolí si ten prst. Těma, ne. A vždycky mi všichni říkali, jak jsem hrozně nechutnej. No to je. Jako kara jsme úplně asi ani neměli, ale, nebo čaj jsme měli, no. A já pak teda ještě miloval takový ty sladký jídla, jako žemlovku s jablky. A nebo ten rýžový nákyp. A taky buchtičky s krémem, ty byly nejlepší. Mňamka. Ale buchtičky se šudo. To je to samý. Já si taky pamatuju, že když jsme byli na zahradě ve školce, tak jsme se jako běhali do kolečka a tak. A já jsem jednou narazil do svého jako dobrýho kamaráda, protože jsme se narazili a najednou vystříkla krev. Okay. A všichni jsme běželi za tím kamarádem a říkali jsme jako, hej, není ti něco, jsi v pohodě? A on byl úplně, on byl hrozný jako babíčko hrozný. Simulant. Jo. A my jsme se o něho starali a najednou vlastně někdo na mě, vždyť ty krvácíš. A se mě úplně stříkala krev. Okay. Nevím, čím to bylo, ale asi nevím, něco mě tam asi pak píchlo, nebo nevím, ale vlastně já jsem byl ten poškozen.
No když už jsme u těch zdravotních úrazů, tak jsem si vzpomněl, protože jsem měl taky ve školce nějaký úrazy. Mě tam dvakrát asi šili hlavou. Jednou jsem zakopl a spadnul jsem, protože jsem se honil s nějakým klukem, a spadnul jsem hlavou na bubny, takže to ještě zadunělo, a na takový čídali. A potom jsem si ještě jednou s kamarádem, protože jsme byli chudí, chudá rodina, tak jsme si přes plot házeli místo míčem kamenem velkým. A on ten kámen potom hodil, no a mě spadnul na hlavu přímo, takže já tady mám takhle na čele dodnes jízbu jak Harry Potter. Mě starší brácha říká, že jsem se sešívaný medvídek, to už jsem tady říkal. A nevím, jestli jsem to říkal ten příběh, ale taky, když jsem byl v nemocnici a sešívali mě, tak pamatuju, že přišla sestřička. A to je vzpomínka, kterou si teda pamatuju, a nevím, kolik bylo, taky prostě ve školce. A přišla za nějakým hadrem a on ten doktor... Ať to dá přes mě ten hadr, na to jako nekoukám, nebo nevidím to. Že myslím, že to jsem to měl na obličeji, jsem měl něco rozřízného na obličeji. A sestřička, a je to hrozně smradlavý ten hadr. A ona, dej co na něj. To si pamatuju. To já jsem jako... myslel, že to měli dát na tebe, protože jsi byl smradlavý, tak aby jako jsem tam nesmrděl na věcnici. Hrozně smrdí ten kluk. Ale vzpomněl jsem si na hrozně svoji temnou minulost. Pověz. A to nevím, čím mám začít, ale začnu asi s tím méně temným. No, lice je taky hrozně temný. Ale nikdo se, nesmíte si za to smát. Já jsem vlastně, to první si nepamatuju vůbec. To se ke mně dostalo až později. Z místní kroniky záhad. Ano. Řekli mi totiž, že prý se mě ve školce jedna hodička bojí, že jsem jednou strašně poflákal po radiátor. A že jsem nějaký násilník. Okay. Za první nevím, co ta hodička mi musela udělat, aby jí poflákal po radiátor. No protože jsi říkal, ježíšek neexistuje, ty malá. Brbko. Ale si to vůbec nepamatuju, to bych si pamatoval, kdyby někoho napad přece ne. Mm-hmm. Fakt si to nepamatuju, vůbec to nevím. Ale podle mě doteď si vymýšlí, ty vado. Fakt divný. Měla takové mikádo, ta holčička si pamatuju, tak teda si stěžovala. Ale pak rozcukal ty vlasy. Ale vůbec si to ne... prostě proto si má tu mikádu, blbě se za to drželo. Za ty vlasy. No a pak mám ještě jednu svoji strašnou minulost. A to si pamatuju. A to vím asi fakt jenom já. A já jsem byl totiž hrozný saladon, jako, nebo jak se to říká, jo. Hrozný jako asi milovník a hrozně za mnou holky furt chodili a prostě nevím, nechápu. A je tady vidět, jak ty malé děti už jsou v té době zvrhlí. A je i dost vidět, že už v té době si člověk uvědomuje svoji nejspíš nějakou sexuální orientaci. Mm-hmm. Protože ty holčičky se mnou chtěly furt dávat pusy, což prostě já nechtěl úplně. Ale okej. Okay. Takže jsme se vždycky šli dávat pusy za křoví na zahradě. A kluci to věděli a říkali mi, že chtějí vidět. Já už jsem měl business plán a říkal jsem těm klukům, že jestli se teda chtějí koukat na takovou jako velkou show. Jakože jak se pusinkujete. Ano. Jo. Tak mi nejdřív musí ukázat svého pindíka, což se mě líbilo mně. A až pak se můžete koukat. Jo, takže se slíbil o 106. To je strašně zvrhlý. A kolik strašně. Takových pindíků jsi jako viděl? Já nevím. Já si jenom pamatuju jako takovouhle jako situaci. Jo, že jsme tam chodili často si dávat pusinky, podle mě to vždycky nebylo takhle. Ale i si pamatuju, že nás jednou tam vyháněla učitelka a říkala, ty, proč nás takhle šikanuje, my si normálně hrajeme. My si normálně hrajeme, jsou 90, je to všechno open. Já si myslím, že jsi to zažil, ty 90. No, zažil, ty jsi tam pořádal ty party. Já jsem si fakt zažil za prostě. Za keříkem. Ano, jako jo, no. No, jak to bylo? Já jsem byl jako ten rapper prostě, který teď jako je obviněný, že jo. Jsme Beyonce. P. Diddy, jo. To jako, to jsem byl já vlastně. Hrozný. Aby nás nepřestali lidi poslouchat kvůli tomu. Ne, ale ty jsme dítě, ty vada. To je jedno, minulosti dožené. Je vidět, že už v té době jelo Me Too. No to, jo. No, teď bys bylo vyhnanej. Jakoby jo, no. No, takže. Oni chtěli něco, ale tak nemuseli to dělat.
Čtyřletej zvrhlík. Vado. Tak to si pamatuju vlastně, no. Takové vzpomínky si pamatuju. Já tady mám taky takhle vzpomínku, ale to jsem měl prostě kámoše, který takhle jako vždycky si hrál na doktora za keřem a vždycky tam tahal nějaký holky, malý děti a tak. A mě tam jenom taky zatáhl, tak já jsem se jenom kopknul a řekl jsem si, že to není pro mě. To si tady provozuji s někým jiným a šel jsem. Na který jsme si hrali taky, no. No, ale ještě jsem měl i ve školce svatbu s Andrejkou ve stanu. Tak jsme si tam taky dávali pusinky. Aha. A ona se mě chtěla vzít za muže a paní učitelka to viděla, tak oni nám udělali svatbu. Takže jsme měli oficiální svatbu. Cože? Jo. Ty už jsi byl jednou věkou žena teď. Ale už máme za sebou rozvod, takže to je v pohodě. Finanční vyrovnání bylo složité, stálo mi to sušenku, ale už to mám za sebou. Dobrá. Ale pojďme se teda vrátit ještě k tomu jídlu a nějakým těm dobrotám, protože to, taky tam byly jako unikáty, které už teďka nevyrábí. Nejvíc, co bylo jako super, a to asi už není, byla žvejkačka, která vypadala jako puk. Mhm. Huba buba. Jo, huba buba. Vlastně to ještě funguje huba buba, možná, ne? Asi jo. Ale, a možná i teď jsem někdy i viděl jako puk to možná. No je to možný, že to ještě dělá. Že to zase vrátili možná. Nevím. Když teď jsem byl starší, tak jsem se o to víc zajímal a zjistil jsem, že na to dělal i reklamu Jager. Ještě jednou zmíním. Cigarety jako žvíkačky. Teď už mi to přijde z dnešní doby hrozně neuvěřitelný, že se něco takového dělalo. A já jsem vždycky nevěděl, že do toho máš fouknout. Když do toho foukneš, tak ono z toho vyletí takový ten prášek. Jo, to já nevěděl. No, já jsem to taky ale zjistil až po strašně dlouhé době. A pak si pamatuju, že ještě byly takový ty jedlý kameny. To asi vypadalo to jak kameny, ale byly to bombonky. Aha. A realisticky, takže to vypadalo jako, že jíš kameny. To bylo taky super. To byste líbilo asi klukovi s kamením. Jo, přesně tak. No, pak tam byl ten tank. A ten jsme teďka nedávno u tvý sestřenky jsme ho pili po mnoho letech, protože ona ho někde sehnala. Ano. Ten prášek. Já jako malý jsem si vždycky dělal, že jsem si hrál jako na barmana. Jo, jo. A tak jsem míchal všechno možný, dělal jsem tam i ten tank a podobně a šťávu a dělal jsem z toho koktejly. Většinou se to nedalo pít. No. Pak si ještě pamatuju na takový ty jogurty Prince. A takový ty sušenky. Sušenky Prince. Mě totiž, když jsem byl malý, tak mi říkali sušenkový prince. Protože jsi to jedl. Jo, já jsem chodil s mým pradědou a tam vždycky bylo připravený pro mě pár sušenek. Pak tu máme samozřejmě takovou kultovní věc, která vydržela dodnes a dodnes je trendy a Kinder vajíčko. To je. Ano. Mě mamka kupovala každý den. Sbírky z Kinder vajíček. Ano, taky. Každý den mě kupovala Kinder vajíčko, když jsme šli ze školky. To už teď ale není takový. Ale já měl šuplík plný Kinder vajíček, těch hraček, ale fakt jako velký šuplík. Ano. A měl jsem ty sbírky, měl jsem ty hrošíky, dinosaury a ty duchy taky. Ano, tučňáčky. Tučňáky taky. Ano, šmouly byly taky. Jo, jo, jo. Ale těch bylo tolik těch sbírek. A my teda měli, my máme možná doteď někde schovaný na půdě. Všechny. Ale teď už to není takový. A vždycky to nebylo tak, že bychom vždycky našli nějakou jenom skládačku. To bylo samozřejmě špatný, když jsme našli skládačku. Mě hrozně naštvalo, když tam byly pucle. No, jo, to bylo pucle. Nejhorší, to prostě jenom pucle blbý. Jo, no. A ty byly vždycky všude. A jednu dobu, to byl rok temna, nevím, co se stalo, ale to prostě byly jenom pucle. Pucle, pucle, pucle. A žádný takovýhle kolekce nebyly. Yes. A taky, když vzpomínám, tak v Mekáči byly mnohem hezčí hračky. Jo, velmi pěkný. Toy Story tam měli. Úplně si mám tu toho svýho pejsánka roztahovacího, jak tam je v tom Toy Story. No prostě krásný hračky. Mravenec Z tam byl taky nádherný. Co tam ještě bylo? Styx. Ale jakože to byly fakt hezký hračky. A to jsi měl jenom k Happy Mealu. To já nemůžu posoudit, protože jak jsem byl z malého města, tak my jsme tam žádný mykáč neměli. A hlavně jsme moc peněz neměli, když jsem byl malej, takže když už jsme chtěli jet třeba do města na nějaký nákupy, tak mě to zakazovali. Já jsem byl v Happy Mealu, nebo v Mekáči jsem byl jenom jednou, Happy Meal, rodiče uznali, že to je drahý a že už tam nikdy nepůjdem. Ale v té době to, nevím jak to bylo drahý, ale to nebylo tak drahý. A pak jsem byl po druhé v McDonaldu, až když mě bylo 15. Smutnej to příběh. Poslední dvě věci, tu máme pes. Ne pes, ale pez. A to byly takový ty bonbonky, takový ty malinký cihličky, který si pak dal do takový ty hračky. Ano. A pak to tam vyklápěl, taky to tam vypadávalo. Jo, zažil jsem to i doteď, to je, že jo. Spíš to bylo taky těch starších.
Možná k vám to došlo až později, ale spíš to bylo jako můj brácha to jako hodně a největší boom to bylo v té době. To je pravda, že to bych chtěl říct, že k nám všechno dojelo později, jo. No. Takže je to tak. No ale Marťánci, to jsem vždycky dostával na Mikuláša, na čerty. Vzpomeňme teď přesně před obdobím, kdy začíná být zima, přesně. Musel si mít vitamínky, Marťánci byli reklama tady. Reklama všude na to. Yes. Hodinky s vodotryskem tam ale byly co? A ty jsem nedostal. Ale v té době mně přijde, jak kdyby to byl nějaký Apple. Tam byly takové věci, tam byly hodinky. No. Hodinky s kalkulačkou, já nevím všechno, co uměli, možná jenom tu kalkulačku, ale podle mě tam bylo i rádio v těch hodinkách, ale vím, že tam bylo i zvlášť rádio. Jo, jo, rádio, to jsem prostě asi měl, no. Neuvěřitelný, ty jsi měl sluchátka s rádiem, ty vado, jako malý dítě, to bylo úžasný, za to, že jsi koupil vitamíny, prostě mega dobrý, oni byli pak docela drahý už, to vím taky, že pak rodiče říkali, ale to je takový tahák to byl, to bylo super. Ale v té době. A i teďka asi možná jezdí Family Frost. Hmm. A tu znělku, tu si pamatuju dodnes. To je zajímavý, na to jsme narazili, na že to bylo jinak. Jo, jo, ne, my jsme, ta znělka byla stejná, ta stejná, ale každý si na to vytvářel takovou tu lidovou, chtěl jsem ti říct slovesnost, ale lidové texty na to. Takže my jsme zpívali vždycky. Přijeli k nám zloději. A jsme zpívali, chceme vaše peníze. Takže je vidět, že pověst měli po celé České republice skoro stejnou. Jakoby jo, no. Ale tam jsem si taky vždycky kupoval ty nanuky. Ale u nás bylo smutné to, že do naší ulice ten Family Frost nemohl jezdit, protože náš soused seřval, že tam dělají rámus, ať k nám nejezdí. A on byl docela agresivní. Takže vždycky Family Frost zastavilo o dvě ulice vedle a já kolikrát, než jsem tam doběhl, tak už to ujelo. A co Orion Hvězda, tu jste měli vyvěšenou? Ano, jako všichni měli Orion Hvězdu. Já ani nevím, my jsme vůbec měli nějaký jako produkty Orion, jako jo. Některý jo, ale my jsme vždycky snědli, že jo. Logicky, proto to bylo, že jo. No, my jsme Orion Hvězdu sice měli nalepenou, ale my jsme byli prostě ve slepý ulici, kde nikdo nejezdil, takže my jsme věděli, že jsme si ji tam jako vylepili jen tak, jako ze srandy. A byl hrozně smutný z toho, že ta Orion Hvězda není vidět. Já jsem se ještě chodil dívat k silnici z dálky, jestli ta Orion Hvězda vidět je a prostě vidět vůbec nebyla, jo. Vím, že jsme to měli v ložnici. Ale navážu na to zvonění, protože ta Orion Hvězda byla třeba, když jsem byl v první, možná druhý třídě, nějak tak, nevím, nejsem si jistý. To je třeba pozdější, no. Přesně tak, ale mám na to skvělou historku, my jsme se ve třídě domluvili, že jsme chodili právě po sídlišti a zvonili jsme na lidi a říkali jsme, tady Orion Team, vyhráli jste. Jsme radí, ty velký spaňáři. Můžete nás pustit dovnitř. A vždycky jsme pak utekli. Ty jste hrozný. To nás bavilo. No. Ty dětský hlasy fakt byly nenápadný. Jo, jo, ještě všichni se tam hýňali prostě. Vidím nějakou tu paní, která by to vzala vážně, opět, to zní dobrý hodně, jdu vám otevřít. Dobře, přesouváme se k dalšímu tématu a to je televize, která v té době zažívala asi největší boom, jako mega boom. Já si pamatuju, kdy ovladač na televizi jsem byl já a mý bráchové. My jsme neměli ovladač. My jsme si ji přepínali na televizi. To jsme taky měli jednu dobu. No. A pamatuju si, že jsme měli na chalupě i černobílou televizi. Ale to bylo jenom v druhém patře nahoře. Dole jsme měli barevnou. A to teda bylo taky zajímavé, jako koukat vlastně na pohádky, vlastně, který mají být barevný, tak byli černobílí. Chtěl jsem se tě zeptat, jestli jste měli nějaký takový ty prémiový kanály, protože my jsme samozřejmě zase neměli a já jsem znal jenom ČT1, ČT2, ne. Novu a Primo, to bylo celý. No, neměli. My jsme byli taky chudí, ale můj děda to měl, takže to je to docela, je to fakt smutný, když na to vzpomenu. Prostě devadesátky. Takže když jsme přijeli k dědovi, tak jsme fakt seděli u televize a koukali jsme na televizi. Na Jetix, Animax, myslím, no, Minimax se to jmenovalo. A koukali jsme celou dobu, jako, že aspoň trošku jsem jako věděl, o čem ty děti vlastně povídali u nás, třeba když už jsem pak byl ve škole. Tohle to je jako školní, že jo, věk. Takže to se jako pamatuju. Ale že bychom to měli doma, to jsme neměli. Já byl taky z toho smutný, protože všichni jako o tom mluvili, že znají tohle, tamhle ten seriál, tamhle ten. Já vůbec nevěděl, o čem se mluví, protože jsem znal maximálně tady Krtička z Večerníčka. Ale já jsem vždycky stával velmi brzo.
U nás já v rodině taky. To je běžný. A vždycky byly takový ty pohádky třeba od, nevím, od 7 je třeba dávali a já byl zůru už třeba od 6. A já jsem vždycky chodil ráno se pustit do televizi a tam jediný, co dávali, tak tam, buď to tam byly takový ty pruhy. No, mně se stalo často, že jsem přišel k televizi a byly tam pruhy. Jo. Takže buď jsem tam počkal ještě u těch pruhů. Jo, mě to bavilo na něj koukat. A nebo jsem věděl, že ještě čas jít spát. No a vždycky, když už skončily ty pruhy, tak dobře, třeba na ČT1, tak už začali něco dávat. Zase pamatuju, že vždycky ve všední den, když jsem šel do školky, tak první po pruzích tam najednou najela Sama doma. Jo, repríza z předchozího dne, protože jsem vždycky čekal, než mám kasek nachystá. Jo, ale to bylo v týdnu. To bylo v týdnu, no, a v sobotu, když jsem si třeba pustil zase novu, tak první, co bylo po pruzích, tak byl teleshopping a mě strašně bavilo se na ten teleshopping dívat, protože v té době ten teleshopping byl opravdu kvalitní, tam byl ten Horst Fuchs. Ano. A strašně mě bavilo koukat na ty vajíčka, na té kapotě. Jo, na té kapotě. Jak ten nebo ten... jak lidi pak střílel nějakou vzduchovkou do toho auta a pak to setřel prostě hadříkem. A kde jsou ty hadříky, kde jsou ty zázrační hadříky, který přejedou přes tu škrábanec a už tam ten škrábanec není? A nebo raz, dva, tři, Ultimate Chopper. My jsme ho pak měli dokonce doma. Vy si ty věci měli doma. Protože prababička, ona byla bláznivá. A, pardon, prababy. Ale ona si na tom teleshoppingu ujížděla. A když vlastně zemřela, tak jsme zjistili, že ona měla plnou místnost, jednu velkou. Horsta. Horsta a těle těch věcí. Takže my jsme měli potom Ultimate Choppery, měli jsme H2O, stačí přidat budu, to asi byl blbost. Ne, ten parní mob H2O. To je seriál. Já bych, H2O, takový ten parní mob, no to tam taky byla reklama. Ano, tyjo, mě to taky mega bavilo. Jo, ty jsme my až když jsem byl starší, tak jsme si pak konečně objednali něco z teleshoppingu. A to bylo takový krájení, takový oranžový, no. A to bylo takový krájení na rajčata. Jo, to si pamatuju, jak to dělal takový. Dobrý, to doteď bych používal. No. Ty žádný, kde vám to rodiče dali. No, ten Ultimate Chopper byl docela dobrý. Ale mě pak vybouk v ruce, ale protože jsem ho měl puštěný dlouho, takže se asi nějak přehrál. A teda, vlastně z nás byl víc ten teleshopping, jak to jak poslouchám, protože pak přišly pohádky teda. Jo, jo, jo. Pak přišly pohádky, nejlepší dávali asi na nově většinou, to je možná snad i doteď, to je fakt jako barevný pohádky. Byly barevný, ale třeba mě nebavilo hrozně Scooby-Doo, to jsem nenáviděl. Ještě, tak různě dávali, že jo, třeba jo, ještě jo. Na prvně pak byly taky Bolek a Lolek, že jo. Ale Pokémoni byli na nově. Ano, a to je taky samotné téma teda. Protože mě, samozřejmě, jak jsem z věřící rodiny, tak jsem tam někdy měl nějaké různé zákazy kvůli naší víře. Mm-hmm. A Pokémoni, z ničeho nic, já je znal, zamiloval se do nich. A najednou, asi se o nich psalo možná v novinách, nebo to vím jistě, se to dělo, a nevím, jestli to bylo v té době. V církevních nějakých, ne? Ne, normálních. Ale jo, rodiče mi to zakazovali, protože jako Pokémon, démon. A že jsou to jako démoni. A ono pak začalo se právě psát v novinách, že i děti skákali z balkónu, protože si mysleli, že jsou Pokémoni a že to dokážou. Takže se bála, abych to neudělal taky. Co to zase bylo za propagandu? Nevím prostě, ale dělo se to. Ale já jsem na to pak stejně koukal. Jako, to je jasný. Nic to nebylo škodlivý. Jo. No a já jsem sbíral i ty kartičky, ale protože jsem zase byl z chudé rodiny, tak mamka mě pak nechtěla koupit takovej ten sešit, do kterého si to lepíš, ty kartičky. Takže já jsem dostal nějaký sešit, taky. Sešit prostě starý. Všichni měli ve škole se sešit. S těma sbírkama. A já jako jediný jsem ještě k tomu dostal nějaký starý jakoby sešit od dědy, co měl v dílně, asi z nějakých 80. let, fakt jako starý. A do toho jsem si dával ty kartičky, takže to bylo hrozně, ani jsem to nechtěl ukazovat. My jsme, ale zvláštní je, že my jsme pak podle mě nějaký Pokémony měli, ale pak najednou byl asi přerod a šli jsme do hokejových. Jo, to se taky sbíralo hokejový. Kartiček, a to pak zase později, že? To už bylo později. A taky... Je zvláštní, že ty jsi jedináček jakoby a já jsem ze tří dětí, takže jako my jsme byli fakt mega chudí. Ale je pravda, že vždycky, když už jako něco přišlo, tak rodiče nás měli hlavně jako prioritu, prostě tři děti víc převálcujou, že jo. Takže ty peníze šly prostě jakoby na nás. Takže my jsme si zažívali takový to, že nám právě rodiče koupili třeba, že věděli, že to podědíme. Takže když už něco koupili, tak to fakt jako koupili a dědili jsme to. Což... To může být další téma. Takže zase nějaké oblečení Prada, nebo? To ne, to vždycky štvalo samozřejmě. Já jsem nechtěl nosit jako nošený věci a podobně. Jako fakt už v té době jsem to cítil, mě to škrábalo. Minulý vlastníci tě tam škrábali. Jo, asi jo, já nevím.
jsem fakt médium. A prostě jsem cítil, jak to úplně škrabe a musel jsem to ze sebe sundat. Spoustu věcí jsem musel ze sebe sundat, protože byly nechutný, ale mě škrábaly. Dobře, no, to, teda, to bych chtěl mít za dítě. Jo, mamka je nevděčný. Mamka je hotová, jako do té, taky tak v tom díle, kdy tady byla mamka, že jo, tak povídala, jaký jsem byl dítě. No hrozně. Já si to myslím, že to má hrozně zkreslený teda, já jsem byl hodný dítě. To jsem slyšel, jak tady očičku z Mikáden třískal radiátor, takže... Ne, to je na mě vymyšlený. Nechtěl bys si tady třeba omluvit? To je na mě vymyšlený. Měl bys si omluvit. Tohle ale není realita. Omluvám se těm klukům, kterým musel ukazovat pindíka. To asi bylo trošku zlý ode mě. Ale měli trošku dobrovolnou vůli, nemuseli se koukat. Oni tam nemuseli jít přece. No to byl biznis, oni něco chtěli a no, takže na oplátku je to něco stálo. Takže vlastně nemusím ani omlouvat. No. Takže dobrý. Ale, ne, měl by se omlouvit. Ale s tou holčičkou to byla kampaň. To byla kampaň na mě. Antikampaň na mě. Bylo jednoznačný. Já si to nepamatuju. Teď by se zhodil do jedné politické strany. Já si to nepamatuju. Takže to prostě nemůže být. Dobře. A stalo se to po mým třetím roku, takže už ta paměť měla fungovat. Takže. Logicky. Určitě, určitě. Po těch Pokémonech si pamatuju, že jsem ještě koukal na Digimony, což už bylo takový jako blbý, ale tak mě to bavilo. Ano, když Asie skopíruje Asie. Přesně. Ale strašně mě bavil Chip a Dale, Miss Kačerová. Ano. Kačeří příběhy, prostě ano. Super. Samozřejmě Bolek a Lolek, to je z Polska, že jo? To jsem moc neměl rád. Jsme zmínili. Ale miloval jsem i Teletubbies. Ano, Teletubbies a jejich puding. Úžasný. Puding? Oni vždycky šli na puding. To už ani nevím, že šli na puding. Koukal jsi na to vůbec? Jo, koukal, jsem mu to nevysaváč, konci, tu vesničku myslím, a to strašidelné dítě jako slunce. Ano, teď je, to jste tam viděl někde fotku, že jo? Myslím, že to bylo na očku, na sockách ukazovali, že už je velká vlastně ta holčička. Mm-hmm. Myslím, že to byla holčička asi. Nevím, co to bylo za nevím, ale jako mega hustý. Já vím, že v té době třeba byl Tom a Jerry. Ano. Ale tam mě nejvíc bavily takový ty starý díly z těch 40. 50. let, které byly trošku jako rasistický a fakt byly takový jako i ostrý, že si tam fakt jako řezali, mlátili. Tweety? Jo, taky. Bugs Bunny a takovýhle věci. Ano, babička. Babička. A Tarzan, tasmanský čert. Jo, Bugs Bunny. Tarzan, tasmanský čert. Tarzan taky. Tarzan taky byl potom. Je, miloval jsem Tarzana. A to mi jsem už tady říkal, jo, vlastně jsem to říkal, ale je i druhý díl Tarzana, kdybyste to nevěděli, já jsem to vůbec nevěděl. To pak podle mě nešlo ani nikam. To už jenom, no, kdo má Disney, tak asi ví, že jo. No potom mě z těch seriálů třeba bavili hrozně Žlevy Ninja v té době, to jsem měl pětíčko. Mě vůbec nebavili. Mě to strašně bavilo, Žlevy Ninja, to jsem jako jel. Já jsem měl hodně po takových, podle mě, těch víc holčičích věcech. No to je mi jasný. A v té době jsem vypadal divně. Přitom je to bude normální. V dnešní době už ano. V dnešní době už ano, to je pravda, ale v té době ještě existovaly žvíkačky jako cigarety, takže chápe, že to bylo trošku celý pokroucený. Ano. No, co jsem nesnášel, byla Lískulka a Ferda Mravenec. Lískulka to byla ta nahatá. Já vím, no. A s tím divným hlasem takým. A Včelku Maju jsem taky nenáviděl. Včelku Maju jsem miloval. To no. Se právě dodali ráno, to jsem miloval. Jej. A co jsem miloval, tak byl jednou jeden a vždycky to bylo třeba člověk. Život, svět ano. A tak, to mě docela bavilo. A to koukám do teď. No je to prostě klasika dobrý a Mumínci taky, jako je jsou kvalitní. Mumínci jsou velmi, jako velmi dark, ale prostě mi to strašně, teď když jsem byl starší, tak jsem se na to ještě koukal, takže to vlastně najetý a to mě strašně bavilo, jak to bylo hezky namalovaný, ty příběhy, ta atmoška z toho. Tohoto úplně ten mood, to úplně z tebe saje. Na tebe. Jo, je bylo takový unikátní, no. A pak, co jsem vyslídil od mamky, tak říkala, že mě bavil Alf, což byl takovej ten americký seriál. Mega jsem se bál. Mě to prostě bavilo. Mega jsem, vím, že to měl ale starší bráka zase radši. Vůbec si nepamatuju, o čem to bylo. Ale prý jsem se na to bavil. Nějaká rodinka, byla tam nějaký vošklivý mimino, podle mě, ne? No tam byl ten Alf. Ono? Pak jsem ti ještě říkal, že se musíme koukat na malý válečníci. My tomu teda říkali vojáčci, protože my jsme to tak měli napsaný na své VHS. Samozřejmě. Musíme tady spíš zmínit celkově, jak bylo hrozně rozmohlý piráctví. To je nebylo piráctví, si prostě nahrál, co dávali v televizi, no. To je piráctví. To se nesmí. To je, jak kdyby jsi teďka chtěl to, nevím,
zpětně třeba na Voju nebo někde na vysílání kouknou, co ten den dávali. Ano, a vlastně jsem to furt koukal dokola. Ano, už v té době fungovaly vlastně takovýhle věci. No, jasně. Tak vidíš. No ne, prostě, je to špatně. I CDčka, že jo, všichni měli takovou sladu, prostě vypalované, CDček, ano, jasně, napsaných prostě filmy, věci. Hudba, všechno. Krásný. Jo, jako hustý, no. No ale pojďme teda přejít teďka ke kouzelné školce. Mhm. Protože kouzelná školka, to byla moje srdcovka. Tak vyjmenujeme, kdo tam byli a pak řekneme naše neoblíbenější. Dobře, tak začni. Dobře, tak kdo tam byl teda? Byl tam Michal, mm-hmm. Majda, mm-hmm. Dáda, pak tam byla babička. Ano, nevím, pak už nebyla. Nevím, už nebyla. Pak tam byla jedna babička a pak už taky nebyla. Molavcová. Molavcová tam byla až potom. Úplně na konci, ano. Mm-hmm. Kdo pak tam byl ještě takový děda. Jo, děda, ale toho se taky už nepamatuju, to už taky nebylo za nás. To už bylo za bráchy právě, já si to pamatuju, jako v tý, no. Tam už byla i Františka. Vypadl mi někdo z těch u nás, že tam byl za nás? Já si myslím, že ne, že to jsou všichni. Já si taky myslím. No. Že tam byla hlavně Majda, Michal, Dáda. Dáda. A ta babička. A babička. Jo. To tam ještě to tak až to já později. Já si pamatuju. Já taky, ale později to podle mě bylo. Kdo je můj favorit, si neumím úplně jako říct. To já mám jasný. Samozřejmě Dádu miluju, protože Dádu se miluje neustále. Kazety, ta byla prostě královna. Dáda je královna. To teď prostě. Ale asi Majdu jsem měl nejradši, Majdu. Protože mě hrozně připomínala mamku mýho nejlepšího kamaráda. Aha. Ona se jmenovala Naďa. Majda, Naďa. Úplně stejný. Trošku podobný, no. Nevím, a mě hrozně rád tu mýho nejlepšího kamaráda mamku. Takže si to doteď vlastně, jsem to měl asi jak spojený. Já nevím, proč mi ji připomínala. Taky taková milá prostě. Já samozřejmě měl nejradši Michala. Se mě bavil prostě nejvíc, no, jak tam s těma lepenkama, no, s těma izolepama, vždycky něco slepil, udělal, tak to bylo super. No Františka jsem taky jel. František taky nejlepší, to mě a ten byl právě nejlepší v kombinaci s Michalem. No, ale no, mě právě nejvíc vadilo to, že já jsem miloval Dádu, no. Ale Dáda tam neměla Františka. Ona tam spala tu Žížalu, že jo? No, ona tam měla Žížalu a pak tam taky měla ty Vrány. Jo, Vrány tam taky měla. Ty tam měla, že jo? A mě je neměl rád. Já taky ne. Takže já jsem chtěl mít tam Dádu, ale s Františkem. A František byl s Majdou a s Michalem. Takže jsem vlastně tak měl jako takhle. No, mě ta Dáda úplně jako nebavila. A přitom jsem s ní měl, když jsem byl fakt malinký, tak jsem koukal na VHSky a tam bylo, tam je natočený, že jsem na ní tancoval, že jsme jí měli na kazetě, že jsem si pouštěl ty její písničky. A měli jsme to vůbec spojený jako děti? Že ty písničky vlastně zpívá ona? Jako ona zpívala i v té ne, já, ona pak v té televizi i v té kouzelné školce někdy zpívala. Tam, já vím, že jo. Ale mi to pak už jako nebavilo, protože jsem tam měl porovnání s Michalem a s Majdou. A to bylo úplně co jiného. To si taky pamatuju. Já jsem říkal rodičům jednou, to je přesně vidět, jak ta myšlenky fungují. Já jsem říkal rodičům, tyjo, mně se zdálo, že jsem byl na Dádě, na koncertě. A táto, když jsme ti tam vzali jako malýho. A ještě říkal, a byli jsme pěti na ní naštvaný, protože jsme se s ní chtěli vyfotit a už jakože nás museli odvést, že prostě na nás se vykašlala, jako mě něco takového, že jo. Samozřejmě pro rodiče je to hrozný. A samozřejmě já chápu i tu Dánu, že to nemůže úplně zvládat všechno, nemůže o všechny jako podepsat a tak. A zase ty rodiče jsou naštvaní, že teď musí to dítě doma jako to vyřešit, že jo. Že prostě Dáda jim nedala podpis. Hmm. Nebo se s nima nevyfotila, já nevím. Takže jsi to vytěsnil takhle? Asi jo, no. Jako i si pamatuju, jak nějak jsme tam šli i ten dům, který už je teda zbořený, protože jsem tak starý, že jo. To prostě už je zbořený ten dům. A teda nejoblíbenější pořad v kouzelní školce, pohádka. Neuvěřitelně těžký. No to, já to mám jasný. Jakože Líza byla super. Já mám Lízu, Líza. Prostě Líza pro mě. Jo. Taky dánská pohádka, myslím, belgická. Ano, ta mě mega bavila. No, doteď prostě, když na to kouknu, tak je to vlastně je to hrozně super. Vtipný hlavně. I ty rodiče tam jsou vtipný. A je vtipný, že i hrozně dospěláky to baví. To byla jediná pohádka, se kterou se mnou vždycky koukal táta. Jo. Protože můj vždycky začal Líza, tak on se šel podívat. Jo, můj táta taky. Že fakt to bylo jako fakt i pro ty dospělí. Jako Kluci z květináče. Byl a Ben. Kdy ti baloniti. Ty jako to byla jako taky topka, jako jeden čas. Tam bylo tolik pohádek. No, já měl ještě rád Dubínka trošku. Jo, Dubínek byl taky velmi top. Dubínek byl dobrý. To byl hodně dobrý. Ale to jsem pak nesnášel, že vlastně po té kouzelné školce, vždycky když skončila, nebo občas to bylo, tak byly kostičky. Ano. Kostičky. Až do dospělosti jsem zjistil, že neříká hlava, ale hlova. Hlova, jo, to je taky hrozný, že říká hlova. Ať nebolí vás hlova. To vůbec nevím, že až do dospělosti jsem vlastně dozvěděl. Hmm.
A vím, že jsme koukali na kouzelnou školku i u nás ve školce, že jsme tam měli televizi a no, že tak někdy nám tam jako řekli, tak a teď se jdeme koukat. To my jsme vůbec takhle neměli, bohužel. To mohli. Tam se šetřilo. Mě je dobrý taky zazpomínat na pořad, který se jmenoval Koťátka? Kuřátka. Kuřátka, jo, kuřátka. Já si to právě nepamatuju. O tom to je. Všichni o tom povídají. Moje máma mi i říkala, že jsme to koukali. Není to možný podle mě. Ne, já myslím, že to oni to reprízovali, protože já si tu Julii, tu Žížalu a to, jak tam Dada zpívá, tak si to pamatuju, ty kulisy. Takže já si myslím, že oni to občas reprízovali prostě na ČT1, protože on to, myslím, končilo v roce 1999. Jo. Takže to my jsme ještě v té době moc, no to jsme začali možná vnímat. No. To nám byly tři. Si tak jako tady koukám, tak podle mě to bylo v kolikátém roku? 95? Si myslím, že jo, to byl takový předchůdce vlastně kouzelní školky. Kouzelní školky předchůdce. Je tady... se tam zpívalo. Ano. Tak... A cvičilo, vždycky Dada cvičila, to jsem taky nesnášel. No hlavně od tamtud je vlastně ta písnička od Dády. Chytila jsem na pasece. Chytila jsem na pasece Žížalu. Motýlka? Tu... Nachytila na pasece motýlka? Chytila jsem na pasece motýlka asi. Nebo Žížal? Co to ta Dáda chytila? No ona těch hitovek měla hodně, a je měla na kazetě. Na pasece Žížalu? Žížalu. No tak ty mi tady... A i motýlka. Ale ona pak zpívá i motýlka, ale jmenuje se to Žížalu. Tak já nevím, co tam chytila. Motýlka zpívá Helena Vondráčková. Okej. Okay. Tak to máš asi s Helenkou. No to ne, určitě. Ale je zajímavý ještě u těch kuřátek, že hodně je velká mystifikace, jak tam byl ten chlapeček a holčička, jestli si to vybavujete nebo pustí si to. Jako ty znělce? Jo. No. Tak je velká mystifikace, že si lidi myslí, že to je Agáta Hanichová. Ale to není pravda. Takže tak vypadá, nebo? Jo, jako v té době jí bylo 10, takže tak jako mohla být tím v tom věku, ale není to Agáta Hanichová. Našli jsme, že to je Markéta Gajsorovičová. To jí máme. Ale není ta Hanichová. Chtěli bychom tady udělat takovou osvětu. Velice důležité téma. Ano. Až později jsem objevil paradoxně Ju a Hele. To je možná dobře, čím později, tím... lepší. Já to neměl rád, já to vůbec neměl rád. Neuvěřitelně děsivý, nechápu, že to tak dlouho vydrželo. Ono to ještě je, myslím. Já si, no ano. Já si myslím, že to pořád je. To je tak strašně ošklivý. Jako, sorry, ale ne. Fakt ne. Jako fakt ne. František úžasný, František z Fanfárie, miluju. To je hezká postava. Ale jednou ten František, oni jsou kýž různý verze Františka. On je i holtička. Ale on měl i takovou verzi, kde se úplně nepovedl a měl takový kruhy pod očima, děsivý. A vypadal, jak kdyby byl po nějakým tahu. Tak to nevím, ale vím, že pak udělali i holčičku, to je jako hezký. Františku. Jo? No. Neměla jinak? Ne, Františka to byla. Okay. A teď tam jsou ještě další dvě postavičky. Aha. A to už ani nevím, jak se jmenujou. Nebo možná hezká, jedna. Hezká. Večerníčky. Je jich spousta. A doteď se vytváří samozřejmě. A je tady taky zajímavý, že ta úvodní animovaná znělka s tím večerníčkem se natočila, myslím, že 1965. Je původní. To je starý. Je to super, jak to je starý. Uvěřitelné. A taky, musím zmínit, je zajímavý, že já si pamatuju, že tam ještě předtím byl moderátor, který vás pozdravil a řekl jako hezký večer děti, dnes bude Macha Šebestová, který zažijí v zoologický nějaký příběh a jako popsal, co se stane a pak byl ten večerníček. A přesně takhle si pamatuju teď svého kamaráda Petra Lesáka, což je velmi jako zajímavý, že se mi najednou skoro u uvozovkách jako splnil nějaký jako dětský sen, protože my jsme se viděli, nebo vídáme se, a my, že když jsme se viděli poprvé, tak bylo zrovna už, nevím, šel jsem prostě už domů a už bylo jakoby, už byla nějaká jako už tma, takže bylo jasné, že už půjdu spát. A on mi řekl, Petr, jakože dobrou noc, Romčo. A my prostě úplně, jsme si úplně cítil jak nejvíc tyho privilegovaný vlastně děťátko, který mu říká jako malýmu dítěti jako jenom z té televize. Dobrou noc, Romíku. Romčo. To bylo hodně ústý. No a tvůj teda nejoblíbenější večerníček jakej? Jako krteček, rákosníček, broučci, který vlastně vytvářel produkce od Trnky. Umělce, to bylo jako mega nádherný. A ty jsi mi zkazil celý mé dětství. Ty jsi mi totiž řekl, že původně je to podle knihy, ano. Což je pravda, ano, je to podle knihy. A v té knize
to celý skončí jinak. No, v té knížce prostě umrznou, no, do zimnímu spánku a tím to skončí. Je to takové realistické, prostě příroda. No, nechceme tomu dělat úplnou reklamu, protože jsem fakt z toho smutný, ale řekněme teda, jsou tu proučci, povídáme o tom. Takže, o jakého autora to je? No, Jan Karafiát a je to z roku 1876, takže chápeme, že to prostě je trošku takový drsnější. Jo, ale jako mě to zničilo i v dospělosti. No, ale aspoň ty děti pak vždycky ví, že ty broučci prostě přes zimu zemřou. To je hrozný. Ne všichni, že jo? No, ne všichni. Ale někteří slabší kusy. Mně stačilo, že ta tetička tam umřela. To mám doteď úplně. No. To bylo nejhorší. Tak tam aspoň zabili jenom tetku a nevyvraždili celou tu vesnici. No. To mi říkali pak vždycky mámka, vždycky, ty neposedný broučku, že jsem byl jak von. Je, jak se pak dali dohromady s tou beruškou, no to bylo krásný. To je prostě hezké. No, je to hezké. Já jsem měl rád Krtička a ještě třeba Macháše bez toho, to jsem taky měl rád. Jo, Macháše bez toho byla super. A Krtička vždycky mi přišlo, že dávali strašně málo. Strašně málo. My jsme ho měli na kazetě, no, takže. No, jasný, že jo, jsme na kazetě, no, já ne. A když už byl, tak vždycky dali jen pár dílů a zase nic, ale nejlepší byly takový ty dlouhý, a to ani nebyly večerníčky, to byly takový ty filmy krtečkovský, které byly třeba 30-minutový. Aha. A ty nám vždycky pošli ve školce a já jsem pak roky neviděl a chtěl jsem to vidět. A pak jsem teprve až někdy, když mě bylo, nevím, 13, tak jsem to dostal někdy na CDčku, nebo dostal, prostě jsem to někde sehnal na CDčku. A byly tam právě takový to, jak ten Krteček je v tom velkém městě a jak dává ty buřty do těch vejfuků. A jak se v té místnosti tam udělal takový ten les. Ano, to jo, to jsme měli nahraný. No, no, ale normálně, když byl večerníček, tak tam byly jen jako nějaký, že jo, ty 7-minutový díly. Aha. Ale to byly jako udělané speciálně pro večerníčka, ale pak byly ty filmy. Ty jsem viděl, a ty jsem stál a ty nikdy nebyly. A tam mimochodem je ten nahatý pán. Ano. Je tam na něm vidět všechno. Ano. A v jednom díle Krtička se i rodí ta zajčice a neviděl. Prostě se jí tam otevře hvězdná brána, prostě taková díra, jo, a z ní prostě vypadne asi 5 malých zajíčků. To vím, že mamka mi říkala příběh, že se právě zeptal mamky, jako, jak to jakoby funguje, jak se ta rodí. Mm-hmm. A mamka byla vždycky tomhle otevřená, ale nevím, prostě starší brácha najednou seděl u toho večerníčku a byl tam prý tenhle díl a prý to skončilo a můj starší brácha, jo, takhle to je. Ty jsi zvykutánej. Roztomilý. V té době samozřejmě byly technologie na úplně jiné úrovni. Měli jsme VHSky, rekordéry, to je jasný. Kazety s hudbou, tam jsem měl ty šmouly, dádu. Potom jsme samozřejmě měli i CDčka, to jsem říkal, ale my jsme doma měli dokonce i diskety. Hmm. A na té disketě jsme dokonce měli jednu hru, která se jmenovala Jazz Jack Rabbit. A to byla taková skákačka 2D s takovým zajícem, králíkem, ale zajíc to byl, myslím. A byly tam zlý želvy a to mě strašně bavilo. A dodnes si taky hlavě pamatuju tu hudbu, jak to znělo. Hrál jsi nějaký počítačový hry třeba? Spíš asi ne. My jsme měli hrozně pozdě počítač. My taky jako jo. Ale ze školky si pamatuju, že jsme měli ještě Windows 95. A což už v té době bylo strašně starý. A takovou tu jehličkovou tiskárnu. A tam jsem hrál prostě takový fakt jako 2D úplně jednoduchý hry. Jako střílení do balónků. Hmm. A prostě takovýhle blbostí golf tam byl. Já vím, že podle mě můj strejda měl PlayStation. Mhm. A když jsme za ním šli, tak jsme tam někdy hráli. Mm-hmm. A tam jsem hrál Dráčka Spira, jestli si někdo pamatuje. Určitě teď je to zase se to vožilo, protože pro PlayStation 4, myslím, tak udělali jako remaster a udělali to nádherný, úplně jako to bylo právě v té době, ale to mnohem hezčí. Jakože je i zajímavý, jak se jako pamatuješ. Jsou taky různý i vtipy, že jo, memíčka. Kdy ti přijde, že ta kvalita předtím byla prostě, že si pamatuješ dobře. Mm-hmm. Ale teď, kdyby jsi to viděl, tak prostě to je jen šmouha, že jo. Takže ten remaster toho Spira vlastně je úplně úžasný. Takže to vím, že jsem tam hrál, ale počítačové hry a takový to asi rozebereme v dalším dílu. Jako. Já jediný, co si trochu pamatuju, ale to už byl právě přelom do té první třídy, tak jsme ještě hráli Revolt autíčka.
Ano, takový ty malinký hráli, modely. To jsme hráli taky, ano. Jak můžeš potom třeba z nich střílet nebo vyprdnout olej a oni se pak kloužou. Já si myslím, jestli už jsem nebyl třeba v první třídě. Já si možná nevím. Myslím, že už jsem byl, no nevím, takový jako na přelomu, no. Je to už přelom, no. Poslední taková tečka, tak budou hračky. Já jsem všem upřímně záviděl trošku Tamagoči. Já taky, ale vím, že jsem, mám jako vzpomínku, že u babičky jsem viděl Tamagočiho. Mm-hmm. Možná byl sestřenky nebo bratrance, nejsem si jistý. Mm. Ale Tamagočiho jsem podle mě nikdy neměl, anebo mi teda asi hned umřel. Ne jakože doslova, že by zemřel, ale on se jako restartoval. Prostě jakoby umřel ti ten tvůj. No takže pak ho musel pečovat jako o něj od začátku, podle mě o novýho. Podle mě jo, anebo odešel do toho virtuálního svého světa. Jo, do virtuálního nebe. Jo, já jsem to všem záviděl, no toho Tamagočiho, ale neměl jsem ho, možná lepší. Měl jsi takový ten koberec s městem? Se silnicí? Já jsem říkal, že ho máme doteď, ale já nevím, že jsem úplně to, já jsem úplně v té době. Samozřejmě, no, měli jsme. Jo, měli taky, no. Ty taky. Ale já neměl s městem, ale to jsem hrozně chtěl s městem. Mně se líbilo, jak tam je ta radnice, všechno. Ale my jsme měli fakt hezký. Já vím, že jste měl hezký, já jsem ho viděl. Jo. Jo, jo. A já jsem měl závodiště. Že to bylo jakoby v závodiště Formule 1 nebo něco takového, ale tam prostě byla jenom zelená tráva, závodiště, nějaký diváci, ale nebyly tam takový ty hezký budovy nebo tak barevný. No, my měli fakt nádherný. A tak byli jsme tři kluci, že jo, zase. Mm. Že bylo jasný, že jsme to potřebovali a měli jsme strašně angličáku. To já měl taky hodně, jo. Úplně sbírky, doteď máme, že jo. Velkou sbírku angličáků, který jsme si jako bráchové vždycky museli podepisovat, protože měli jsme svoje angličáky. Já jsem měl Erko, že jo. A vím, že jsem ve školce, právě jsme měli Vánoce, a já jsem tam jim říkal, že bych strašně chtěl obrovský kamion, který byl v reklamě právě ráno, když jsem stával, že jo. Tak tam byly reklamy pro děti. A to byl takový kamion, který si přijel a on se to rozložil a byl tam obrovský jako parkovací dům a prostě si tam s tím hrál, že jo. A já jsem tam jednou jsem to nedostal. Dostal jsem takového hnusného malého skřeta, takového toho vlasatého, pamatuješ to? Jo, tohle, to jsem nechtěl, trola, to jsem ani neměl. Trola. No. Já byl hrozně smutný, že jsem ho dostal, ale ve finále jsem ho pak miloval a furt se s ním koupal, bylo to úplně, furt jsem dělal účesy a bylo to hrozně super. Takového zeleného jsem dostal, že se moje oblíbená barva byla zelená. A další rok asi, to už pak pochopil, já byl hrozně smutný a pochopili to. Nebo jsem doma, možná jsem to dostal, nejsem si jistý, ale dostali jsme takový kufřík, to bylo úžasný, to bylo nejlepší na světě, kufřík. Buď jsme měli podle mě policejní a ještě jeden jsme měli a to byl kufřík, který si rozložil a bylo to taková jako garážička pro policajty bylo. A i si tam vyjížděl jakoby výtahem. To bylo úžasný. To jsem nejvíc miloval. Já měl taky garáže s výtahem. Jo, s závorou. No pak tady byl takový fenomén Beyblade. Měl jsi svůj Beyblade? Ano. A je i seriál Beyblade. No to právě bylo super, protože byl seriál a pak podle toho... No. Měli no a furt jsme, a hlavně my jsme si dělali jako malí, tak jsme neměli ty arény samozřejmě, protože na to jsme už neměli peníze. Chápu. A dělali jsme to ve frisbee, jakože normálně do toho lítacího talíře jsme si dělali ty arény. No, samozřejmě u nás všichni měli originálního Beyblade'a. No jo. Já jedinýho jsem měl od Vietnamců, takovýho plastovýho, neoriginálního. Já ani nevím, jakýho jsem měl. Možná, jo, byl i železnej takový. Byl, no právě. A to bylo těžký. To měl můj kámoš. Jo, pak taky měl. Originální železnej. A já samozřejmě s tím svým plastovým neoriginálním mrzákem, tak to vždycky odletělo někam do háje hnedka po první sekundě. Takže já jsem taky z toho byl takový smutný. A oni byli svítící. I ty od těch Vietnamců, jo, svítila jsem jako zelenýho, ale měl jsem i podle mě originální, jeden. No, tak to bylo jako fajn, ale prostě to je jak s těma Pokémonama a s tou, jako s tím sešitkem, jo. Taky jsem prostě měl originální. Moje mamka totiž pracovala v hračkářství, když jsem byl malý dítě. Mm-hmm. Fakt úžasný to bylo, že moje dětství jako v tomhletom směru bylo vlastně nádherný. A proto jsem měl i samozřejmě podle mě byl Beyblade, protože to možná znala mamka. No jo, to jsou ty VIP klienti. To byly, to vždycky říkali v té reklamě a ve vybraných dětských těch hračkářstvích. A ty jsi byl ten vybraný. A ono to bylo vždycky v tom hračkářství u mamky. No to měl, to směl super, no. Co k nám jako na to malé město se to dostalo, až když už to nebylo in. Já si pamatuju, že vždycky, když byl třeba
když byl Mikuláš nebo tak, tak měli masky, aby ty masky prodávali, tak ty zákazníky strašili. No. Takže vždycky tam byli schovaný v tom zákulisí a pak vždycky otevřeli a vlastně měla hnusnou na sobě úplně nechutnou masku. Že takyhle kraviny tam dělali. To by mi bavilo taková práce. To bylo super. No, já, co jsem si tak jako koukal na fotky, tak jsem si pak vybavil takovou tu růžovou kasičku, kterou mě přišlo mě, že jí měli úplně všichni. Jo. Růžová kasička, k tomu růžový košík, já jsem vždycky něco tam namarkoval, hrál jsem si na pana prodavače. Nevím, proč jsem to musel mít zrovna já růžový. Yes. Asi se tím už něco jako naznačilo v té době. Poslední věci, co si pamatuju, jo, takže jsem měl dobře, měl jsem Tatru, kloboučku hop. Ano. To byla taková hra úplně k něčemu. Ano, tak stolní hry. Toho kloboučku hop, to bylo, to je super. Není. To je mega těžký. No a co to? Ty se musel strefit. Hnedka. Ne, dobře, jako jo, ale tak to byla sranda. Jako jo. Člověče, nezlob se, je úplně nejvíc basic. Jo, tak to bylo vždycky. Z pohádky do pohádky jsme hráli. To jsem měl taky z pohádky do pohádky. To jsem nevěděl, že je tak populárně, ale fakt jako docela hodně lidí to mělo. Jo, jo, to je pravda, no. No, a to je asi všechno, co z těch her si měli ještě žížaly. Žížaly, jo, a takový ty žebříky, ne? Ano, jsem, to jsem neměl, no. To bylo velmi jsem neměl. No a z těch stavebnice měl třeba tu Sevu, to je taková ta stavebnice, která prostě nedrží. A pak i byla Cheva, že jo? Což já jsem měl Chevu. Cheva a to je něco jako Lego, akorát takový jako větší fake Lego. A ta Seva, jako to byly takový ty modrý tyčky, že jo, jak se spojili tím bílým pluskem, nevím, jak to mám popsat, jo. Prostě to nikdy nedrželo. Jo, my jsme měli taky Sevu, no. Ale na chalupě, no. Jestli to tam, já nevím, jestli tam objevilo, to možná měl děda ještě ve svýho dětství. No, já jsem takovýhle račky vždycky dostal po někom, že jo. Jo, takhle, no to si pamatuju, že jako existoval, no. Ale já jsem teda byl milovník Chevy, my jsme už teda měli normálně, že bráchovi kupovali Lego, protože byl starší, že jo, takže Lego jsme měli doma, ale já jsem stejně vždycky si hrál jenom s Chevou, mě bavilo si vymýšlet ty svoje jako věci tam. A to Lego mě hrozně omezovalo. No tak mohl jsi mít i Lego jako bez toho. Ale to bylo hrozně malý. Já jsem potřeboval postavit velký ten dům. A prostě, aby to bylo i ty auta. To mě hrozně bavilo. S tím jsem se jako vyhrál hrozně. Fakt dlouho. To byly takový moje malý The Sims. Než jsem pak přišel na The Sims. No a potom si právě povíme příště o už takových těch trošku modernějších věcech. Teď jsme byli hodně v minulosti, takže už se těším příště, až si povíme o banánových rybičkách s halinou a nevím, co ještě všechno tam bylo za tak divný pořady. Krok za krokem, jo, třeba tam byl. Ale i třeba právě o hrách, o The Sims nebo o Heroes, jestli znáte. Bravíčko samozřejmě taky tam patří do té doby už. Ano. První superstar, Aneta Langerová. A jako ještě jsme nezmínili jako malý, měli jsme Pusíka. Ano, pravidelné čtivo, tak byl Méďa Pusík, můj nejoblíbenější. Čtivo, jakože. No tak nějaký jako texty tam vlastně byly. A řekneme vám samozřejmě naše první knížky. Začneme prostě od první třídy, jak to začalo. Přesně tak, takže na to se můžete příště těšit. Já vám děkuju, že jste dokoukali až do konce. Budeme rádi, když nás budete dál podporovat, sledovat a nebo když zajdete teď na Hero Hero a kouknete na další díly, například třeba bonusové, které tam najdete. Například tam máme teď. A máme tam sekci o nudeskách, o fotkách, které vlastně buď to chceme, nebo nechceme, aby nám někdo posílal. Toho jsme si tam hezky probrali, ale máme tam samozřejmě i díl třeba o našich ex, kde jsme se trošku ponořili opět do minulosti a do takové temnější minulosti asi pro nás. A trošku jsme to tam rozebrali, takže to tam třeba můžete vidět. Mm-hmm. Můžete nás najít na sociálních sítích, takže budeme rádi, i když tam nás budete odebírat. Tak děkujeme a uvidíme se zase příště. Tak jo, mějte se hezky a ahoj. Ahoj.